jenom za ty motory tady tak netrápí, mi to přijde, viď? Podle toho startujou, ne? Oni nepuštějí všechny rovno. Myslím si, že ne, víš, že je nepuštějí. Asi ne. Na čas, ne? Jezdí normálně, počítá se jim čas po jedný kola. Myslím, že pustí všechny i najednou. Ne, to není motokro. Tak to zajímavý, když je takhle. Tady jde rychle a plynule a tenhle tady jde rychle a agresivně a... No, ona ta agresivita taky není kolikrát do toho dobrá moc, jak to, protože pak všechno opotřebováváš a... Tak ty jsou zajímavý. Jsou a nejsou. Je to jiný. No? Zahračuj se tam.